Místo kyberčinu. O2 podcast o opravdových kybernetických zločinech. Herní průmysl dneska dosahuje tržeb stovek miliard dolarů a není proto divu, že jsou tady obrovské peníze a často jsou firmy, které vyvíjejí hry terčem kybernetických útoků. A právě na to se dneska zaměříme. Máme tady dvě firmy, které stojí za hrami jako Zaklínač, GTAčko, Cyberpunk a další. Vítejte u dalšího dílu podcastu Místo kyberčinu. Moje jméno je Honza Dolejš a spolu se mnou je tady tradičně Pavel Spike Matějček. Ty jsi tam přidal Spike, což je dobrý, protože jsme u her, takže si tak trošku nahrál mé otázce. Seš pařmen? Jo, jasně, hraju. A hrál jsi zmiňované hry jako Zaklínač, Cyberpunk nebo GTAčko? Kromě GTAčka 6 jsem hrál všechny. No, to je... Zmiňované. O té tady dneska bude řeč. Já jsem na tom podobně, takže ty hry, o kterých se dneska budeme bavit a ty firmy, které zatím stojí, tak moc dobře známe. Já vás vítám u dalšího dílu. My se dneska zaměříme na firmu v prvním příběhu CD Projekt Red asi, která stojí za Zaklínačem a Cyberpunkem. Já myslím, že jsou to Poláci, jestli se nemýlim. Jsou to Poláci a začneme hned z ostra. Jdeme do roku 2021, v únoru. Není to zas tak dávno, byť je to pár let, ale není to jako některé příběhy okolo roku 2000, co jsme tady měli. A oni se stali terčem útoku od skupiny Hello Kitty. Docela roztomilý jméno, než se dostaneme dál. Vidíš někdy vzorec, když úplně odbočím, sorry za to, ale vidíš vzorec v pojmenovávání tady těch skupin, nebo našel si ve své pracovní zkušenosti nějakou bizarní skupinu? Hello Kitty je teda možná takový podobná. Přijde bizarní Fancy Bear, jo. Ne, hele, ty skupiny jsou fakt jako pojmenovávaný divně, navíc jako každá ještě jako antivirová nebo bezpečnostní firma je pojmenovává jako jinak, jo. Okay. Takže pro jednu skupinu třeba APT28 má 12 různých názvů prostě, jo. A tak. Takže to APT, o tom jsme se někde bavili, to je jakoby oficiální zařazení té skupiny, ale pak jsou jejich jako lidové názvy. APT je zase zkrátka pro Advanced Persistent Threat, jako pokročilá hrozba, která zůstává zakořeněná, nebo bych to přeložil prostě. Že ty zase skupiny se snaží tam vlastně jako dostat, spáchat nějakou škodu, typicky hodně to známí ransomwareovými útokama, to znamená, že tě vlastně jako seberou, zašifrujou, vydírají. Načal si ransomware, to je i v případě tady toho prvního útoku, ten druhý probíhal trošičku jinak, zajímavě, ale v tomhle případě byl klasický ransomware útok. Vlezli do sítě, dostali se do několika zařízení, začali stahovat a zašifrovat data, aby potom mohli dát samozřejmě nějakou výzvu a vydírat společnost. Oni ukradli zdrojové kódy ke hrám, jako je Zaklínač nebo Cyberpunk. K tomu potom ještě ukradli i další interní informace o zaměstnancích, o investorech a podobně. A v tu chvíli, kdy tady ta data ukradli, tak oni vydali upozornění, hele, máte 48 hodin k tomu, abyste nám zaplatili výkupný, asi typicky v bitcoinech a podobně, nebo ty informace zveřejníme buď někde normálně na forech, nebo to můžeme dát k nějakým herním novinářům, ty by to určitě taky zajímalo, a tohle vypustili světu. Mě tam zaujalo těch 48 hodin, protože na jednu stranu chápu, že chtějí udělat nějakou urgenci, ale není to málo přece jenom? Jako vem si, že jsi šéf, 2 dny, docela velký rozhodnutí. Hele, v momentě, kdy máš takhle velký jako data breach, jako prostě průnik a jako zmizí ti data, tak jako se burcují okamžitě na telefon ty nejvyšší, protože se dá očekávat, jako, že se bude něco jako dít a potřebuješ kvalifikovaný rozhodnutí od oprávněných osob. A tady se využívá manipulativní techniky, které říkáme časová tíseň. Jo, využívá se toho jako ve spoustě různých podvodů, takový ty podvody typu falešný bankéř a podobně, tak fungují jako velmi podobně. Jo. Máš tady 48 hodin na zaplacení faktury, máš 24 hodin na to, nebo někdo ti teďka hacknul účet, musíš rychle jako jednat. Tady v tom případě je to samé. Ty jim jako nesmíš dát čas na to, pokud jsi jako útočník, tak ty oběti nesmíš dát čas na to, aby přišla na nějaké řešení, jak to jako odšurat. Takže ty se snažíš jako pod tlakem dostat jako ty bláho, teďka někdo zveřejní naše zdrojové kódy a někdo vlastně jako vezme tu hru a vydá ji za nás a najdou v tom bugy a pak nás budou moc jako hackovat v té hře a ježišmarja a teďka to dají herním novinářům a co budeme dělat a jako naše reputace půjde do háje prostě a teďka mě vyhoděj, protože já jsem tady jako šéf prostě, já jsem za to zodpovědnej. Oh my god, radši to zaplatíme prostě, jo. Takže tak. Chápu.
Měl jsem k tomu otázku, kterou ty si teď zodpověděl, co mi vlastně škodí, když se tady ty zdrojové kódy dostanou někam na internet, ale ty si teď sám řekl, že by to mohl někdo ukrást, buď třeba i konkurence okoukat, že jo, nebo někdo tu hru mohl vydat, tím pádem takový ten start té hry, že jo, když se, já si pamatuju, když startovala nějaká hra, ale třeba na torrentech nebo jiných místech se ta hra objevila před začátkem prodeje, tak to byl vlastně problém a hodně to zpomalilo ty prodeje a tím pádem tržby a podobně, takže to asi bylo to nebezpečí, které oni tam cítili. Ještě možná mě napadá jako jedno, vem si, že dneska máš třeba různý modéry, který se snaží tu hru jako modovat a pak máš různý crackery, který se snaží tu hru cracknout a obejít tam nějaký ochrany, abys to mohl hrát jako v offlineu. A teď se vím, že ty, když máš jako zdroják té hry, tak jsi schopný jako přijít na ten mechanismus, jak to buď omodovat, načítovat nebo cracknout. A tím vlastně jako jsi schopný způsobit té společnosti jako obrovský ztráty. Takže vlastně tu těm různým crackerům, který se snaží takový ty denové a další ochrany prostě několik měsíců jako obcházet, než na to přijdou, které by to mohly mít jako takhle. Je pravda, že na tady těch službách pak máš i tisíce, stovky tisíc stažení a to znamená, že třeba přišli že o 100 000 částek té hry, protože to ty útočníci stáhli zadarmo. CD Projekt byl v tomhle docela dobrý v té fázi, že oni přiznali, že se ten útok stal, začali jednat, oni poslechli tvoje rady většinou, které tady říká, že by neměli vyjednávat a podobně. Začali obnovovat data, takže vypadá to, že po nějaké době fungovaly dál, jak měli. A ono to neskončilo jenom tím, že obnovili ty data, ale oni potom podnikli i další kroky a byli takovým, si myslím, exemplárním případem, jak to udělat. To znamená, řekli jsme, tady to se stalo, v tu chvíli začali obnovovat, takže evidentně měli zálohy a ještě k tomu potom oni říkali, že posílili infrastrukturu, vylepšili ta zařízení, aby se to nestalo někdy v budoucnu. Takže v mých očích ta kredibilita vlastně potom stoupla. A já si myslím, a nejsem si teď úplně jistý, ale ty zdrojové kódy se nikde nakonec neobjevily, ne? Pokud vím, tak ne. Někde jsou jako unikly nějaký ty data o těch zaměstnancích, ale nebyly to žádný extra citlivý data, jo? Nebyly to jako tvoje složka, nějaký seznamy zaměstnanců, něco podobného. O tom, že bys někde jako líkli přímo ty zdrojáky, to jsem taky nikde nedohledal. A to mě zajímá. A myslíš si, že to je z důvodu, že třeba oni kecali a neměli to? A nebo že to bylo z důvodu, že ta firma je vyfakovala, tak vlastně nemá cenu to teď dělat si nějaké problémy, přitáhnout svou pozornost, protože mi stejně nezaplatí. Co myslíš? No, já si možná jako myslím, že ty zdrojáky třeba neobsahovaly až tak důležité informace, které by se jako vyplatilo vystřelit ven. Ono se totiž může stát, že oni se dostali k nějakým jako kusům kódu, který byly prakticky jako bezcenný. A ty, kdybys to pak jako vyhodil ven, tak jako na tom nesklidíš žádný fame, protože někdo přijde a řekne, no hele, ty jsi tady jako vyhodil ven nějaký zdrojáky, ale to úplně k ničemu. To jsou kusy kódu, podle kterých jako nikdo nic nepostaví. Tak to je jako kdybys tam, já nevím, sebral prostě obrázky jako koček a dal se na internet, jo. Takže víš, já se jako osobně myslím, že oni se ano dostali ke kusům nějakého zdrojového kódu, ale neměli třeba jako celý jádro té hry, nebo neměli k dispozici ten engine nebo něco podobného. Nafoukli to tak, aby to vypadalo, aby ta hrozba byla, ale třeba, že ty lidi z CD Projekt věděli, kam se dostali, je možný. Dokážeš to občas takhle jako zpětně zjistit, co ti vlastně ukradli? No, když jako dost loguješ, tak jo. Dokonce právě, když jsem četl, co oni pak zaváděli, jakože nasazovali jako Next Generation Firewally a tak pak tam jako proběhly informace, jakože nasadili jako logovací systém. Nicméně tam nebyla informace, že nasadili nový logovací systém. Okay. To znamená, že oni podle mě jako hele, jako reálně, nevím, jak to tam bylo přesně nastavený, nebyl jsem tam, že jo, to jako takhle z těch informací, co jsou venku, těžko rekonstruovat. Nicméně to vypadá, že nebyli úplně dobře zabezpečený, že to prostě bylo, hele, znáš to, mladá firma, vývojáři, pohodáři, prostě Poláci, rozumíš, jo, jsou nám jako velmi blízko tady v tom, tak prostě jako vyvíjíme, že jo, prostě teďka nám to jde, jako rychle rostem a ta sekurita často zůstává jako upozaděná, jo, dneska furt lidi nemají takový ten přístup, hele, uděláme to tak jako secure by design, jakože už od začátku. Většinou je to tak jako hele, nám to jde, vyděláváme prachy, takže teďka to nalejeme do marketingu, protože Cyberpunk marketing jako super, prostě zaklínač jako taky, potřebujeme živit jako vývojáře, markeťáky, všechno jako obchod a tohle, no a ta bezpečnost tam nejspíš zůstala jako docela opomenutá. Dokážeš si tipnout nebo zrekonstruovat, jak asi ten útok probíhal? Myslíš, že tam byly klasický phishingový části?
Těžko jako říct, oni totiž jako hrozí dvě věci. Těch možností je víc. Já jsem viděl analýzu toho malwareu Hello Kitty, protože to přímo ten malware nebo ten ransomware, který jsem tam použil, tak se jmenoval Hello Kitty a podle toho pak byla pojmenovaná ta skupina, která tenkrát jako údajně operovala jako z Ukrajiny. A tenhle ten malware byl známý tím, že on v momentě, kdy se dostal nějak na ten počítač, a teďka je za mě asi jako jedno, jestli tam prošel jako nějaký třeba phishingový mail a někdo stáhl nějakou přílohu, tam měla třeba nějaký makro a toto stáhlo, nebo prostě někdo jako si přines nějaký soubor zavirovaný, těžko říct, jo, nebo našli ty útočníci nějakou zranitelnost přímo jako v systémech toho CD Projektu a vlastně nabourali se dovnitř a pak to tam pustili. To jako těžko teďka odhadovat, každopádně ten malware se tam nějakým způsobem dostal a on byl známý tím, že jako sestřeloval procesy, takže oni pokud měli třeba i antivirák, tak ten malware ho dokázal poznat, sestřelil ho, když to šlo, ten antivir pak neběžel a on pak dokázal dělat nějaký další jako záludný akce. Jo? On se uměl docela dobře jako obfuskovat, že se uměl jako schovat, nebyl jako vidět a oni pokud jako dostatečně nelogovali a neměli tam nějaký pokročilý systémy, jako se dneska používá takzvaný EDR, Endpoint Detection and Response, což takový, já tomu říkám antivirák na steroidech, ten jako nehledá ty malwary, ale spíš sleduje chování toho systému, jestli se, jo třeba nevím, plásnu teďka, hele, tady teďka nějaký proces si šáh na internet, stáhnul něco, co je nepodepsaný, pak to pustil v PowerShellu s nějakým divným parametrem. Hledá to spíš ty vzorce toho chování. Ano, koreluje to chování v tom počítači a hledá tam nějaký anomálie, přesně jak říkáš, tak podle mě tam nic takového tenkrát neměli, jo. Takže to ti pak vlastně usnadní to šíření toho malwareu v té síti. No jasně, pokud pak jako ten malware jako bude mít nějaký vyšší práva a zašifruje ti prostě věci a zálohy, no tak máš problém. Téma Zaklínače a CD Projekt můžeme teď opustit, dopadlo docela dobře a zároveň se těšíme na 4. pokračování dílu. A vrhneme se na další zajímavou hru, respektive firmu, která ji vyrobila, což je Rockstar Games. GTA, Grand Theft Auto, jedna z nejznámějších sérií, na kterých my jsme vyrostli na nějakém prvním, druhém, třetím díle, GTA 3, Vice City, San Andreas 5 a teď se dostáváme k 6. Protože tady máme jeden útok, který neprobíhal ransomwarem podobně jako ten CD Projekt, dokonce tam ani nebylo žádné upozornění, že se něco bude stát, ale najednou se na GTA Forums v září roku 2022 začaly objevovat videa a snímky z chystané hry GTA 6, která mimochodem v době natáčení podcastu ještě pořád není venku, takže je to i teď pro nás aktuální video. Uniklo tam asi 90 videí, což jako zase je docela velký průšvih. A kdo zatím stál, tak byl to útočník s přezdívkou, já to tady musím přečíst, Teapot Tuber Hacker a pravým jménem to byl Arian Kurtaj. Ty ses usmál trošku. Tobě je sympatický ten týpek? No, on nám totiž dá takový hezký oslý můstek k jednomu předchozímu videu. Ono totiž ten Arian Kurtaj byl, jako on je hustej, to k tomu se dostaneme, jo, co on jako vyved. Ale on je ten člověk, který stál nejspíš, a vypadá to, že mu to jako prokázali, za tím hackem toho Uberu. My jsme se jednou bavili o tom, jak byl Uber hacknutý 18letým klukem a to byl vlastně on. On byl členem skupiny Lapsus, a to byl jako mix britských a brazilských hackerů. Byli vlastně všechno jako docela mladí kluci. No a vlastně jako on byl jako jedním z nich a ten za to jako mohl. Rozumím. My jsme se tady bavili o těch škodách, které tady ty předčasné úniky způsobí. Tady teda neunikly zdrojové kódy, ale ukázka nějaké hry. I tak bylo to neplánované pro tu firmu a Rockstar uvedl, že je to stálo nějakých $5 milionů škody. Byly tam nějaké nápravy tohodle, museli pak investovat do lepšího zabezpečení a podobně, což by možná mohli poděkovat třeba do budoucna, že díky němu třeba pak něco získají. Takže tady to tam nějakým způsobem proběhlo. Ukázalo se, jak ty si říkal, že to byl teda teenager 18letý z té skupiny Lapsus a ten útok probíhal přes aplikaci Slack, což je mimochodem pro ty z vás, kdo nevíte, něco podobného jako Microsoft Teams, je to aplikace, skrze kterou se primárně komunikuje, byť už toho dneska umí trošičku více. Pavle, Slack, ty jsi to tady zmiňoval, kde už jsme to jenom viděli? My jsme ho viděli jako několikrát. Já ho nevidím moc rád. Každopádně, ty si pamatuješ, že jsme to ještě měli Slack? Slack byl někde? Jo, myslím si, že to bylo někde, když jsme točili ten Uber, ale nevím teď, jestli to bylo přesně u toho. To možný, on jako Uber byl hacknutý pak i přes nějaký VPN přístupy a byl tam použitý vlastně jako multifaktor bombing, že vlastně bomboval ty lidi těma dotazama na to přihlášení, na to schválení toho přihlášení. Tady bych možná k němu dal ještě jednu zajímavost, co si pamatuju, a to on předtím ještě hacknul British Telecom a v té době, kdy ho hacknul, tak mu ještě nebylo těch 18 let. Takže ta jeho kariéra začala ještě jako předtím a nebyl to teda jeho první počin tohle. A
tady vlastně se spekuluje o tom, že on do toho Slacku se dostal právě díky phishingu, na který se předtím jako ptal v souvislosti s tím CD Projektem, tak tam bych možná typnul, to třeba šlo přes nějakou zranitelnost, ale tady jako víme, že on udělal phishingový útok na nějakého zaměstnance, vylákal z něj uživatelský jméno, heslo do toho Slacku a do toho Slacku se pak dostal a tam už měl přístup k těm kanálům, kde vlastně jako z nich vytahal tyhle ty videa, které tam byly jako pro interní použití. Tohle je to velké nebezpečí, protože dneska, když jsi ve firmě, tak ty máš třeba nějaká úložiště, která jsou přesně slouží k určitým věcem. Jenže pak tady máš nějaký komunikační prostředek mezi běžnými zaměstnanci, kde kolikrát máš i kanály, které jsou třeba nepracovní, anebo tohle mohl být pracovní kanál. No ale tam ty videa bez problémů, že si posíláš, sdílíš, a tím pádem to slabé místo je tahle komunikační platforma. A on se vůbec nedotknul, on nenaboural tu infrastrukturu jako takovou a dostal se tam přes blbý chatovací nástroj, jo, jako kdyby si hacknul WhatsApp, nebo kdybych to přirovnal. Jo, tak to tam za mě bylo hodně zajímavý. No a technicky teda jsme si teď zhruba řekli, nebyla to žádná věda. Co za mě ale bylo hodně zajímavý, tak byla ta doba, kdy on vlastně ten útok provedl a v jakých to bylo podmínkách a situacích. Ty jsi z toho byl nadšenej, říkal si, že to je borec v uvozovkách, tak to klidně řekl. No, takový borec nakonec, jo. Hele, jako, víš, jak máš Google Chromecast, takovou tu věc, kterou dáš do hloupý televize, ona ti z něj udělá chytrou, tak vlastně v Americe a v jiných, jako mimo Českou republiku, frčí Amazon Fire Stick, jo, což vlastně něco podobného, jako tyčenka, strčíš to do telky, prostě máš tomu dálkový ovládání, můžeš to ovládat. On byl za předchozí hackerský útoky, protože byl vyšetřovaný jako člen toho lapsusu, tak byl vlastně jakoby už sebraný policií. Jiný hackři, který po něm šli, jeho konkurenti, se jim podařilo lokalizovat jeho polohu a vlastně jako vyzradili, kde ho policie drží. Takže policie ho převezla do hotelu, jo, ve městě, které mi tady teďka zmizelo a bylo také město od to je jedno. Se převezli ho do nového hotelu, jo. V tom novém hotelu byl pod policejním dohledem. Takže představ si, že jsi zavřenej prostě na hotelovém pokoji, kde máš jenom hotelovou televizi. A on tam měl jenom svůj mobilní telefon, se kterým se mělo za to, že nic jako nehackne, tak jako chyba, že jo. A on se připojil na ten Amazon Fire Stick, takzvaně ho jailbreaknul, to znamená, že ho jako odkódoval ten jeho plný potenciál, použil to jako hackovací zařízení a z toho svýho mobilu přes ten Fire Stick a tu hotelovou Wi-Fi naboural ten Rockstar. To je prostě jako za mě jako masterpiece na 18 nebo 19 letýho kluka. Mm-hmm. Takže jako byl velmi šikovný. Ne, že bych to jako úplně obdivoval z té legislativní stránky, samozřejmě je to špatně a nedělejte to. Nicméně málo kdy se ti stane, že by někdo hacknul takhle velkou firmu prostě pomocí Fire Sticku u chytrý televize pod policejním dohledem. Bohužel ho nepotkal nejlepší osud, on byl zatčen, byl souzen za kyberzločiny, jeho obhajoba zkoušela, hele, teď se vlastně nic nestalo, teď to GTA 6 se neuškodilo, ještě tady pořád není a možná jim udělal spíš jako promo, takže vlastně se nic moc extra nestalo. On kvůli nějakému psychiatrickému posudku nebyl jako v dobrém stavu, aby se účastnil toho soudu. On ten soud proběhl i bez něj, což bylo jako zajímavé a vzhledem k jeho aktivitám a tím, že byl napojený na tu hackerskou skupinu, jak ty se o ní mluvil, tak nakonec byl odsouzen na doživotí, byť teda ne ve vězení, ale v nějakém nemocničním zařízení. Jo? A podle informací by tam ještě pořád měl být, takže jeho konec nic moc. Já tady na závěr mám ještě dvě zajímavosti, další dva kybernetické útoky. Jeden se odehrál v roce 2003 na společnost Valve, která stojí za Counter-Strikem nebo Half-Lifem, taky hra, na které jsme vyrůstali. A německý hacker Axel Gembe ukradl zdrojový kód Half-Life 2, takže něco podobného. A dokonce vývojáři museli posunout vydání hry a investovat miliony dolarů do toho, aby posílili bezpečnost a podobně. Další věc, která je docela nová, v roce 2021 byl to útok na společnost Electronic Arts, což je firma, která dělá FIFU a další sportovní hry a oni ukradli 780 GB dat a zase tam byly zdrojové kódy hry FIFA 2001, nebo FIFA 21 v té chvíli, no a oni ty data nabízeli na hackerských fórech a chtěli za ně 28 milionů dolarů. Proč o tom mluvím? Trošku se vrátím k tomu začátku, že dneska ten herní průmysl roste, dokonce jsme si tady jednu
jednu zajímavost, že bylo mistrovství světa v LoLku, League of Legends, a na něj si koukalo přes 6,4 milionů diváků v jeden čas. Takže možná, Pavle, na závěr, tvoje nějaká predikce. Vidíš, že tady ty firmy budou víc a víc pod terčem palby, protože vypadá, že se jim asi daří, bude se jim dařit víc. Očekáváme, že bude nějaký podobný příběh i v dalším díle? Jako bude, určitě. Myslím si, že bude a jako tomu hackování těch gamingových studií prostě bychom se klidně mohli někdy věnovat víc. Jo. Já jsem koukal, že vlastně byly hacknutý i firmy jako Ubisoft, Capcom a další, prostě, takže to nejsou rozhodně jako ojedinělý případy. Jako troufnu si říct, že většina z těch velkých firm měla nějaký bezpečnostní incident. Často jsou zatím jako zjištní důvody, kdy ten hacker je chce vydírat. Někdy zase, když takhle unikne ten zdrojový kód, třeba u té FIFI, vem si, kolik se ve FIFI točí peněz, jenom za ty jako placený, tam nějaká ta herní měna, že jo, prostě kupuješ hráče a tak dál. Tak jako vem si, že ty pak dokážeš vlastně napsat nějaký cheat na to, abys tohle jako ovlivnil prostě, nebo nakoupit tu herní měnu a tak dál. To prostě je jako zlatý důl pro ty lidi. A navíc ten herní biznes dneska se říká, že jako udělat dobrou áčkovou hru, třeba jako je Zaklínač nebo Cyberpunk, ti stojí stejně jako natočit áčkový film a jsou v tom opravdu jako miliony a miliony dolarů prostě. A vzhledem k tomu, jak nám jako upadá generace lidí, která vyrostla na televizi, a dorůstá nám jako generace lidí, co vyrostly na počítačových hrách, tak se z toho stává čím dál tím víc lukrativní biznes. Znamená, že podniká v tom víc studií, ne všechny to dělají, jak jsem říkal, bezpečně, a tak se určitě budou do budoucna stávat jako větším cílem těch útočníků. Tenhle díl dneska nebyl jenom pro pařmeny, přestože jsme se tady bavili o počítačových hrách. My jsme moc rádi, že jste to s námi dokoukali nebo doposlouchali do konce. Budeme samozřejmě rádi, pokud se nestanete nějakým terčem dalšího útoku, byť my s Pavlem si rádi povídáme o takových příbězích, ale věříme, že díky našemu podcastu se více zabezpečíte a budete na to myslet a nestane se to. Moc díky, mějte se krásně a těšíme se na vás v dalším podcastu. Naschledanou, ahoj.